Zdeněk Bína je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Ahoj Pavle, taky tě vítám. Co si cestou jsem poslouchal? No, většinou poslouchám ticho, protože jsem většinou furt v takovém procesu hudebním, že mi něco lítá pořád v hlavě a dřív jsem poslouchal muziku víc, ale teďka jsem rád za ten klid, protože jsem denodenně v tom, takže... Ale Poslouchal jsem vlastně tvoje rozhovory, protože jsem si přiznám, že moc nikde nepátrám, takže jsem nevěděl vlastně do čeho jdu, a tak jsem vlastně po cestě poslouchal tvoje rozhovory. Já jsem rešerše na mě, v podstatě. No, ne, spíš <laughs> jsem mi rád věděl, že jako do čeho jdu a kam jdu. Chápu. A co jsi naposled poslouchal za hudbu? Vzpomeneš si? No, kromě těch demáčů, co si dělám, <laughs> tak teď mám takový už další období, kdy jsem hodně v lese a mám rád docela klid, jakoby, takže tam je s tím mladí třeba Arvo Pert, mm -hmm. tomu je blíbenec, takže, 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 to můj oblíbenec, takže, takže, to, no. Pokud vím, tak ty jsi první kytaru dostal k Vánocům v 15 letech. Mm -hmm. Není to vlastně už skoro pozdě 15 roku začít hrát na kytaru? Asi třeba možná jo, v nějakých okolnostech, ale první to zase bylo tak, že hudbou byl člověk obklopený od malinka, že jsem si vlastně furt zpíval, Máma měla velký vkus, takže u nás se střídala Billy Holiday s Bachem a s Beatles a se vším možným. Hodně černé hudby, která vlastně mě byla nejbližší, úplně tam jsem cítil, když jsem vlastně poprvé sešel Billy Holiday a tu, tu její žitou bolest a duši v tom zpěvu, tak to jsou věci, které mě formátovaly úplně. A z Harlemu? No, no, no. Takže vlastně, takže to bylo takový normální, že když jsme jezdili a byl jsem malý na chalupu vlakem, tak jsem furt zpíval. A Často jsem od mámy měl nabídnutou korun za to, že budu držet hubu. <laughs> <laughs> Takže jsi se udělal tím, že nespívá? a <laughs> Jo, vlastně no. Takže vlastně hudba byl člověk obklopený furt a byl to taky pro mě přirozený. Pamatuji si vlastně na ten první spínací moment, kdy jsem miloval jako kluk, jo, seriál Profesionálové, že jo? tak to, to chto, nějaká... když měl, měl být ten díl, tak to, to jsem nemohl spát skoro. A tak vlastně první hudební tak nějak jako interakce byla taková, že jsme měli doma takový starý čínský piánko, dřevěný malý, já nevím, s jednou oktávou nebo já nevím, a tak vlastně, akorát má mě pak přišlo být divný, že si tu, jsem viděl ten seriál a tu melodii jsem si pak na to zahrál. Takže tam to asi nějak začalo, ale v době, kdy jsem tu kytaru dostal k Vánocům, tak jsem si ji vůbec nepřál, vůbec mě nenapadlo, že bych měl být muzikant a v tu dobu ty 15 letí lidi byli trošku jiný než teď, takže jsem byl ještě v takém klukovském stavu, kdy jsme na chalupě vymýšleli s klukama spíš, jaký bunkr si uděláme, takže já jsem si přál vzduchovku a jak jsem viděl za stromečkem tu velkou krabici, tak jsem byl šťastný, že to bude, tak ta, starýšku, no, že to, že to bude ta vzduchovka. A pak, pak teda, když se to rozdělalo, tak to byla taky teda, a mně to přišlo být úplně nejtrapnější dárek který jsem v tu dobu mohl dostat. Vůbec jsem ji nechtěl a vždycky jsem na ty Vánoce šel pak s děrou a s babičkou jako k ním a naschvál jsem se běh schody z našeho činžáku bez té kytary, abych si ji sebou nemusel brát, protože jsem se dokonce i styděl, že bych jel trolejbusem v Pardovicích a měl u sebe kytaru. Přišlo mi to by fakt strašně trapný tenkrát. No a, a když jsem se běh ty schody, tak máma zavolala, ještě tady máš tu kytaru a já říkám, ježiš, no tak jo, tak jsem to vyšlapal. A když jsme s dědou dokoukali nějaký bijáky, nebo co bylo tenkrát v televizi v noci, tak jsem šel spát a říkal jsem si, tak co to je teda ta kytara, no, tak, tak jsem si to, to vyndal a říkal jsem, no tak co, no tak tady se asi něco zmáčne, takhle, hm, no teď se to asi mění, tak se to mění. A v tu chvíli vlastně už mě to pohletilo a pamatuju si, že jsem po tom prvním sáhnutí na tom kytaru usnul někdy možná v 7 ráno, a do té doby se mě už stihli udělat puchyře na prstech, které praskly a takhle z nich krev, takže taky teda ráno i peřina byla od krve A v tu chvíli, od té chvíli jsem ji vlastně nepustil. No. Co byla první písnička, kterou jsi na to uměl? No, já jsem prostě... Já jsem byl tak živa ukutej tak, že mě vlastně naplňovalo jenom to, co si na to budu vymýšlet sám. Takže je to takový zvláštní, ale vlastně jedinou písničku, na kterou jsem se kdy jakoby učil ze vlastního zájmu, tak to bylo tenkrát, když jsem začínal tu kytaru, tak to byla písnička od Erika Klepna, taková ta akustická k tomu jemu synovi, jak se jmenuje, už nevím ani. Uh, Zep... Tears in Heaven? Jasně, děkuju. Já jsem to šel, že budeš encyklopedie, <laughs> že se nemusím moc připravovat, <laughs> že se tě můžu vždycky zeptat. No, tak to, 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 to si pamatuju, to, to se mi tenkrát tak líbilo, že jsem si říkal, to stojí za to si to nadřít. Ale jinak jsem vlastně vždycky dával přednost té fantazii v hlavě. No. Ty jsi hrál se skupinou Volkjok skupinou Ice, mm -hmm. já jsem vás dokonce i viděl, bylo to asi v roce 1997 na festivalu v Las, Las Velas to v Brně, si pamatuješ v Brně na velodromu, tam jsem byl, tam jsi ale hrál, že jo? Jo, jsem jo, jo, byl, jo, se jo, jo, se tam, jo, to je nevřitelný. Což byl tehdy takový jako crossover vlastně, mm -hmm. jako mm -hmm. trošku jako funk a trošku mm -hmm. ro, rock a mm -hmm. metal, jak na tohle vzpomínáš na to období? A to byla tvoje první kapela vlastně, kde jsi hrál? To bylo, to bylo spíš takový, jako všechno se to sešlo tak hezky v tom, že my jsme se s jedním talentovaným úžasným basákem, s Petrem Bártkem, v Pardobicích snažili dát dokupy kapelu. Ale asi jsem natrefil na, nějak, na nějakou moji karmickou zátěž v tom, že jsme měli zase smůlu na Bobeníky. Vlastně, buď to někdo podnikal, Bobeník nemohl tak často na zkoušky, nebo někdo byl nespolehlivý. A už jsme se s těma bubeníkama tak trápili, že říkám, hele, já prostě půjdu do nějaké kapely a, a vylítnu do světa a rozlídnu se z těch Pardubic. A v tu dobu právě jeden můj kamarád Komar říkal, že, že Volče Kajs schání muzikanty a tak jsme se zašli, zažimovali jsme si. A potom, jak proběh ten jam, tak jsem si říkal, tak jo, protože kluci hráli moc dobře a všechno to jsou dobrý muzikanti, takže se jamovalo prostě a tak jsme si plácli. A bylo to fajn vlastně, protože se člověk rozlítnul a začal hrát po klubech a tak. Ty jsi ale pokud by měl potom taky ještě projekt s Dominikem Tůmou, který se jmenoval snad od ucha, od, od, ucha k uchu. Bylo to tak? Ne, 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 to bylo, s, s Dominikem vlastně začaly minuty, to jsme hráli jenom ve dvou, mm -hmm. to, to, už bylo jako minuty, ale to od ucha k uchu teda to vůbec, to je fakt neuvěřitelný, jako, jak, jaký máš záběr v těch informacích, jsem si v životě nemyslel, že se nad od ucha k uchu někdo zeptá, jo? <laughs> tak tím, jak Co jsem, to byla vlastně bylo? To byla taková folková kapela a tím, jak jsem doma hrál na akustiku, tak vlastně to takový přirozený, takový přirozený volný setkání v Pardubicích, no. takže to byla vlastně asi fakt moje první kapela, no. Takže vlastně s tím Dominikem potom teda už vznikaly ty minuty, já jsem myslel, že to vlastně vzniklo až s Federikem Janáčkem. Ne, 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 to vlastně začlo s Dominikem mm -hmm. a tím, že jsme zase nemohli najít šikovného basistu, tak, tak, jsme, tak jsme hráli jenom ve dvou. Že jsem se snažil co nejvíc hrát i basové linky na tu kytaru a, a bylo to fajn. Já když jsem to tehdy slyšel, co mi to evokovalo z té doby, bylo třeba G-Love and the Special Sauce, vlastně, který možná tam má třeba i víc jako repu. Co, co Hle, byly ty inspirace? To je sranda, že to, že, že k téhle z kapela mě dovedlo až to, když mi to říkal asi sedmý nebo osmý člověk. Jesmě, jo? protože jsem to furt netušil, o, co, o čem povídají. A když jsem to viděl, tak mě to fakt mile překvapilo. A myslím si, že to bylo, že to bylo takový přirozený, že vlastně to, asi, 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 to celé čerpalo z podobných kořenů jako já, protože měl jsem rád i blues Johnny Hukra, ale nechtěl jsem rád klasický blues. A do toho, jak jsem míchal, jsem byl zase v 70. letech, hlavně ten soul a funk a tohle, tak celý takový mix těch černých kořenů s tím soulem v těch 70. letech, tak to byla moje srdcová úplně jako krajina totální. Takže když jsem pak slyšel G, G and Special Souls, tak jsem na to koukal, a říkám, ty krásy, tak ty jsou teda výborný. A potěšilo mě to bezvadná kapela. Co vlastně znamenal ten název? Já myslím, že jsi to asi někdy vysvětloval, ale jak, jak to vlastně k tomu došlo? Proč mínus? Jo, jo. No já jsem vůbec nad nějakou hlubší symbolikou neuvažoval v tu dobu. Vyšlo to z takové nouze na půl, že jsem se snažil 14 dní vymyslet nějaký duchaplný název. A když jsem cítil, že to jsou všechno pseudointelektuální výcuci z prstu, jen tak, aby se něco dělo, ale že to nemělo hlavu a patu, tak jsem pak po třídě míru v Pardubicích šel s kámošem a říkal jsem, hele, je mě fakt nic smyslu plně nenapadá. Teď to může být jenom kód nějaký, stejně ty lidi si udělají vlastní názor podle té muziky a říkal jsem, tak to může být třeba, já nevím, já nevím, třeba minus, já nevím, 123 třeba minut. A hned jsem to, shodil, a jsem to schodil ze stolu, že to je úplná blbost další, která mě napadla předtím. A oni říkali, ne, nech to být, to je dobrý. A tak to tak nějak tak jako úplně náhodou vzniklo. Spíš to byl fakt záměr jenom kód, označení kapely. No. Vy jste ještě v roce 99, což je mi tu první desku Šubaduba, mm -hmm. která hned dostala desku Grammy. To bylo z nuly na sto opravdu, vlastně byli, byli, z vás najednou velký hvězdy. Jak na to vzpomínáš, tady na ten start? Ano, to bylo, jak říkáš, z nuly na sto, no to je zajímavý, protože se přiznám, že mě to toho, že mě, to, že mě nikdy to nezajímalo, aby člověk hudbou směřoval někam tak, aby byl za to oceněný, nebo aby něčeho jakoby dosáhl nějaký slávy. Z toho jsem začal, tak nějak brzo střízlivě v tom, že jsem cítil, že o tom ta hudba není prostě. No. Takže i když třeba před minutama stály nějaký komerčnější nabídky, že by o nás bylo ještě daleko víc vidět, jako by nás někdo ještě víc nafouknul, a, ale mělo by to mít kompromisy v hudbě, aby to ty rádia hrály víc a tohle, tak tam jsem měl vždycky červenou línii a říkám, budu vždycky radši prodávat housky a drhnout poctivou hudbu ve zkušení pro tři lidi, než abych v té hudbě udělal jakýkoliv ústupek, nějaký autenticity v tom. Takže když to pak přišlo vlastně ty, ten anděl, tak ono to bylo v období, kdy vlastně ještě předtím jsme desku neměli vůbec žádnou a už byl plný Lucer na bar, že jsme prostě jako objížděli opravdu zadarmo, jsme hráli snad 20 x měsíčně, v období, kdy jsem neměl co jíst, struny jsem si navazoval šíleným způsobem, dokonce jsem kvůli tomu rozehrál pár cínových vojáčků, který jsem pak kapal na uzlíky strun, který jsem si udělal, že jsem neměl co jíst, ale včera furt hrál, prostě všechno, všechno tomu dal. Takže vlastně to pak přišlo celý, že vlastně já jsem si připravil jak říkám vidění já jsem vůbec nevěděl, vlastně, jakoby, co se děje. Nebyl to nějaký můj sen, že toto nějak všechno spontánně vzniklo. No. Máš pravdu, ona už to vlastně nebyla Česká gremie, už to byly anděle v tom roce, mm. to už bylo snad trochu od roku 1997 se to jmenovalo. Děkuji za opravení. Uh, ty jsi zmiňoval už ve Volčok Ice, že byl problém s těma bubeníkama, že se střídali konec ale v minutách taky, Ne Volčok Volkčok ale, ale v tý místná mít už ty minuty. Jo, takhle, takhle. Mm -hmm. Ale vlastně minuty taky, že jo? Vašek Zíma, Emil mm -hmm. Valách Martin mm -hmm. Weigl, vlastně čím to, že s Frederikem do vaše partnerství mm -hmm. bylo celkem pevný a ty bubeníci se tam měli trochu jak na orlovi? Jo, ono to je... ono. Určitě to znáš sám. Já jsem z toho rozhovoru, jak jsem poslouchal, poslyšel, že taky máš kapelu, viď? No tak, mám projekt, k tomu to bych kapelu nenazýval. Tak to je skvělé, to si, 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 pak rád poslechnu. Ale tak určitě to víš, že když, když je to prostě jako trio nebo čím méně lidí, tak tím víc záleží, jak v rodině na té alchymii na tom sepětí toho, jak to celý je. A vlastně na nic nemám z toho žádný špatný vzpomínky, vůbec nic, beru to jako život, který si sám vybírá. A, ale prostě bylo to komplikované, vlastně najít ten soulad toho, aby ten člověk měl dostatečný talent na to, protože minuty jsou byly zvyklý a jsou zvyklí vlastně pořád mít to volný. Ani nemáme nikdy playlist a je to postavený tak, že na sebe jukneme a improvizuje se. Mě by, se zblázil, bych měl odehrát dva koncerty stejně vlastně. Takže tohle bylo v minutách normální, že vždycky to je voda. Jsou tam samozřejmě dané věci, ale jsme zvyklí plout. A to pro mě bylo přirozené, že každý den jiný, každý, každý sál jiný, lidi jsou jiný, atmosféra jiná. A takže se pak občas stalo třeba to, že nějaký bubeník třeba v téhle intuiční, improvizační rovině třeba to neměl tak úplně stejně jako my s Fredem. A nebo to v té rovině měl, ale byl třeba mý spolehlivý jako, no, v tom životě potom. Takže, takže, to byl furt mix buď a nebo. A vlastně s, s Dunkem Dankem se vlastně poprvé podařilo objevit vlastně, že všechny ty roviny se tak nějak potkali. Jak lidská, tak profesní, tak prostě je to, je to bez vakluk. Ty jsi zmínil tu improvizaci, což u vás opravdu, když jsem vás viděl na koncertě, tak bylo vidět, že ty písničky mají takovou, takovou formu vlastně, mm -hmm. fakt uh, není jasný, kde začíná sloka, kde už je refrén. Jak to máte vlastně, co si řeknete, že budete hrát? Je to vlastně, uh, oni ty formy vlastně jakoby jsou částečně daný, ale kluci už jsou zvyklí na to, že vlastně, když cítím třeba v tu chvíli, že ta energie tam v tu chvíli tak silná, že třeba už, už mě znají, takže vědě, že si v některých místech, kde to bývá občas, takže si odlítnu, anebo máme takový jako mikrogesta na podium, že třeba ucejtí, že teďka to, co má tam být, že tam nebude. <laughs> Takže bedlivě tak. sledují, ale právě jsou tak úžasní, že, že, mě do jakéhokoliv výletu dají ten krásn, tu krásnou podporu ze spoda, že Frederik to se mnou cítí krásně harmonicky a Danko, ten, ten si odletí úplně taky, jak chce. No a nebo pak jsou momenty, kdy třeba, když udělám na kapelu zpátky, zpětně jako to má stop, jako že, že bude úplná stopka, jako jo. A pak třeba čekají, kam odlítnu, jako jo. <laughs> tak tohle to je senzační a díky tomu vlastně nás to jako pořád baví, že vlastně jako každý koncert je dobrodružství a každý koncert reaguje na ten den, jak se cítíme, jak to celý je. Stalo se vám někdy, že se to rozuteklo tak, že jste se vlastně těžko dávali zpátky dohromady a nějak to skřížili znovu ty to ono, se to, ono, se to, občas jako stane, že se to rozoteče, ale naštěstí už jsme tak jako od, odehraný jako eskamotéři, že si toho většinou nikdo nevšimne. No. A když se, to, když se někdy stane úplná sranda, tak to rádi přiznáme a začneme se chechtat tu písničky a řekl že lidi jsou za tu autenticitu vlastně jako vděční. No. Víceméně potom často volají, aby jsme blbli, no, na tom pódiu. Pro tebe teda představa, že bys hrál písničku s loká Reference, Sloka, Bridge, Refren, je jako nepředstavitelná? U nějaký písničky mě to nevadí, ale při že bych takhle měl odehrát celý koncert a další den by na to navazoval další stejný koncert podle playlistu, tak to cítím, že bych se zbláznil. No. <laughs> a vaše desky vlastně měly kromě Šuba Duba jednoslovný názvy, že jo? Mm -hmm. Try Home, Dream, Mom. To je, je, -je. nějaký koncept, nebo se nechce vykecávat v těch názvech těch desek? Vlastně obojím bo se na to odpověděl úplně perfektně. Když jsme, za prvý se nám nechce moc to vykecávat, a za druhý, když jsme viděli tak nějak skoro až náhodou, že to je vtipný, že to fakt tak jako vždycky bylo, tak jsme o toho zůstali, no. A vy jste potom vlastně 2009 se minuty odmlčeli. Co byl ten důvod? Já nevím, jak se do toho chceš pouštět, jako nakolik to třeba osobní bylo, ale o co tam šlo? Jo, tak my jsme byli... Jeden z takových hlavních faktorů byl ten, že my jsme byli opravdu po těch letech jako strašně uhraný. My jsme vždycky to měli tak, že jsme neohrnovali nos nad koncertem v nějakém malém v severních Čechách nebo na severu Moravy. Všude, kde byli lidi, tak jsme prostě šli hrát. A takže jsme byli opravdu hodně odlítaný a vlastně dá se říct, že ta, tu energii jsme sbírali vlastně i k tomu, aby vznikla ta deska a vlastně s tím nadšením jakoby z nového bubeníka, tak se to celé nakoplo. A když jsme záhy po té desce vlastně došlo k tomu, že to nejde, udržet to se z toho sepětí, tak vlastně, tak vlastně, jsem akorát cítil, že už to bylo tak rozdrbaný vlastně, že po tom, co mělo přinést naději a přineslo to vlastně jakoby konec nebo jako rozpad a v tu chvíli by mělo znamenat znovu hledat novýho bubeníka s tím čerstvě natočeným repertoárem od jiného bubeníka, tak vlastně tak jsem akorát cítil úplně přirozeně, že na to není ta správná zdravá energie jako to, když člověk má kapelu a těm kamarádům se chce. A i když jsme měli koncertů plno a dopředu dalo by se to říct, že to je jako bylo úspěšný jako v období takhle fungovat a je to sen, spoustu muzikantů mít hodně koncertů. Tak ale ve chvíli, kdy jsem cítil, že by člověk stál na pódiu vlastně a po první životě byl hal, jako hrál by si na pohodu, která vlastně nebyla, tak i když by to pro někoho dávalo smysl mít příjem a koncertů hromadu, tak to, tohle pro mě bylo vždycky svatý, no, že člověk musí být upřímný na tom pódiu. Takže jsem si říkal, když ta energetika na no to není a já bych si na něco hrál a tvářili bychom se a lepili bychom to, tak to nemá smysl. No. A myslím si, že to bylo dobře. Ty se ve stejném roce potom dostal vlastně zakázku nabídku od, od Hřebejka, abys natočil hudbu a složil nějakou hudbu do filmu Horem pádem. Hmm. Jaká to pro tebe byla vlastně práce? No, ono to vlastně víceméně byla jako jedna, jenom jedna scéna a jedna písnička. A bylo to prostě Jediný, co o tom můžu říct, že to bylo od A až do Z totálně příjemné. A ještě to bylo i hezký v tom, že celý ten tým kolem Honzi Řebejka byl neuvěřitelně milý. A jak tam byla ta scéna s tou Kristýnou Bokovou, jak tak krásně tančila, tak já jsem to měl původně připravený jenom instrumentálně vlastně. Hmm. A Honza Malíř, kameraman, tenkrát od Honzi Řebejka, tak, tak mi říkal, hele, z do tě znám z koncertu, že zpíváš, tak nechceš tam zpívat? tak jsem vlastně přímo na tom place tam vymyslel ten zpěv. <laughs> takže, tak jako, takže já na to vzpomínám moc hezky, jako bylo to fakt příjemný celý. Ty jsi ale nepověsil kytaru na hřebík, ty jsi v roce 2010 s Janem Udvancem založil další projekt, kde jste spolu hráli, bylo to jazzovější. Jak to vlastně tohleto vzniklo, jak jste se dali dohromady? Tak ono, byl to zase takový přirozený vývoj, protože u mě všechno vždycky začíná a končí akustickou kytarou. Já jsem vlastně, nedávno se mě jeden kamarád ptal, a já vezmu elektrickou kytaru tak dvakrát do roka doma. Já to mám jako koncertní věc. Ale ale s tou akustikou přičemkoliv čemkoliv vymýšlení a propojení s tou hudbou, tak jak ta kytara rezonuje a můžeš si vzít kamkoliv. Jsem pořád v lese, takže... To je už pak... se nestydíš nosit teďka? Ne, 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 to už je takovouhle lásku, to, to, to se člověk už nestydí. No a takže vlastně drtivou většinu času hraju na akustickou kytaru. A od jakživa mě bylo... Jako, neuvěřitelně blízký jako etnická hudba, protože po těch různých obdobích, kdy člověk má v tom, v tom životě, že, že, si probírá různý jako žánry a světy té hudby, tak a, po těch černých kořenech tak mě extrémně fascinovala a fascinuje etnická hudba jako po celé planetě. Slyšet ty kořeny, kde ještě do toho nebyl ten kalkul nebo nějaká komerce nebo nějaký takový typ intelektuální aranže, tak vlastně tohle mě bylo vždycky blízký, takže s tou akustikou jsem měl takovýhle jazzovo etnický období a, a s tím Honzou jsme si v tom úplně náramně porozuměli, takže to bylo takový jako přirozený. A i jsem měl po těch letech toho, jako už tak řeknu, hluku z té elektrické kapely, vlastně jako chuť na tu akustickou muziku, která vlastně jako trvá, to mám obojí stejně rád. Ty jsi ale potom 2014 vydal solovku, vlastně svoji první, mm -hmm, jmenovala mm -hmm, se Bird, mm -hmm. byl nějaký odkaz na Charlieho Parkera v tom názvu, nebo? Ne, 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 to, to vlastně mělo souvislost i s tou fotkou na obalu. A tak nějak ten pták mně přijde být je takový hezký symbol ve všem, i jako i s tou hudbou, jak by to byla nějaká inspirace a člověk je takový ptáček, pořád zpívá. No a to jsem spíš vnímal jako takový osobní deník. Ani jsem nad tím nepřemýšlel, že vydám nějakou desku. To je z takové spolupráce trošičku nevšední s novým vydavatelstvím, který chtěli dělat hudbu trošku jakoby, jinak. A taky to souvislo s tím, že se nám doma čerstvě narodila Jasmínka. A v tom prozářeném prostoru té jemnosti toho dítěte, tak prostě tak automaticky jsem musel hrát to, co v tu chvíli cítím. A musel jsem hrát hudbu, která mě v tom prostoru s, s tím miminkem rezonuje. Jo, to jsem si nedokázal představit, že prostě doma je jasmínka a já si tam cvičím nějakého Hendrixe na elektriku. Jako no, takže to bylo, a beru to spíš jako takový vnitřní osobní deník. No. Ty jsi tam nahrál sám všechny nástroje, pokud se neplatí. Už nechtěl nikoho si tam dalšího přizvávat, chtěl se tu auru vlastní tam nechat? Ono to spíš bylo tak, že ono, ono mi to znělo v hlavě daleko v košatější formě, i se jsem a s dalším hlasem a s takovými. Ale, ale čím víc jsem to vlastně jako by zaplňoval tak jsem cítil, že to vlastně tomu spiritu, o který mi tam jde, jako ubírá. Takže naopak jsem všechno ořezával, proto jsem tam i tak jednoduše natočil ten kachon, že jsem cítil, že tam, chci, že tam chci mít jenom tep a ne klasický perkuse nebo klasický bicí. A takže spíš jsem pak jako volil takový zenovější přístup, prostě čím méně, tím víc, že už tam stejně pro mě v té kytaře to bylo tolik, že jsem to nechtěl, no tak i jako pro ten osobní deník toho tačky, který má čerstvý miminko, tak mě to tak přišlo tak jako akorát, no. Ty jsi taky tehdy začal vlastně kvůli svojí srdce fotit, mm -hmm. čemu se dneska taky věnuješ vlastně na profesionální úrovni. Um, jak se rodila ta tvoje láska k focení? Protože mi vždycky přišlo, že ta tvoje hudba je takový jako vlastně malování tou hudbou, tím, jak je to tekutý všecko, mm -hmm. imprese trošičku a pokud vím, tak se hodně maloval taky v dětství. Jak to souvisí všechno? No, já úplně zírám teda <laughs> si to v tom pořadu není na škodu, ale jak jsi neuvěřitelně jako připravený. To teda musím Děkuji. říct, že to je fakt neuvěřitelně příjemný se setkat v dnešní době s někým, kdo ty věci kome do hloubky a naklouše po povrchu. To je fakt hezký. Děkuji. No, já jsem vlastně tím, jak jsem si nepřál vůbec tu kytaru v tu dobu, tak od malinka jsem pořád maloval a kreslil. Takže a často jsem si i ze školy přines poznámku, že nedodržím zadání, že maluju něco úplně jiného, než se mělo. Takže to malování, a chtěl jsem být vlastně malíř, chtěl jsem být akademický malíř, i máma malovala, takže to byla moje velká láska a to focení, mám pocit, že vlastně jako by se úplně jako vrátilo té obrazu tvornosti, takže vlastně jenom to tak jako by napojilo, zasahuje mi to stejný ten element, ten vizuální, který, který člověk od malinka měl a je to moje taky velká láska, to focení, podobně jak hudba, i když vlastně jako ta hudba stejně mě vnitřně vévodí. No, kdyby ses musel vybrat, tak si vybereš pořád tu hudbu na tou fotografií vlastně? Určitě jo, určitě jo. I to částečně teďka tak dělám vlastně. Mm -hmm. Jak jsem fotil pár let pro tu firmu Karl Zeiss, ano. tak jsem vlastně od nich odešel i z toho důvodu, že jsem cítil, že, že ten svět focení je to, je to parádní. Bají mě to, že tam dělat hezké věci, ale vnitřně jsem cítil, že ta duše chce víc směřovat k tomu, k tomu, co jí bylo ještě jako víc, víc daný, co má větší smysl pro mě. Takže to fotcení teďka zůstává v té rovně, že to radost. Občas, když se někdo ozve cokoliv, tak rád na fotím cokoliv, rád komukoliv pomůžu. Miluju to taky ale nejradši spíš fotím si jen tak, jako pro sebe teďka, no. No, ty jsi byl ambasadorem firmy Carl Zeiss, mm. ty jsi nafotil i jejich kalendář, myslím, že za rok 2018, něco takového. Co, co, vše... <laughs> co ty to všechno? <laughs> ne, mě zajímá spíš, <laughs> že spousta fotografů, že asi jako tohle, jako ráda, se k tomu dostala. Mm. Jak se mm. ti to povedlo vlastně, když to nebyl tvůj primární zájem, ta fotka? Jo, jo, no, e, já jsem si fotil vlastně celou dobu do Šuplíku a neměl jsem žádný ambice v tom si někam tlačit a nikam někde prosazovat ale pak se přes dalšími kamarády fotografii nějakých pár fotek dostalo k Vojtovi Horychovi, což byl ambasador Fujifilmu. Mm -hmm. A když se nějak dozvěděl, že na nějakýma jsem to fotil něco na cajzi, tak prostě víceméně bez mýho vědomí jim ty fotky poslal. No a oni se mě pak už ozvali, že mají vlastně jako z Německa vlastně kůnotu, že jestli bych nechtěl být jejich ambasador. Takže zase jsem k tomu přišel jak slepej k houslím. A bylo to, bylo to moc fajn, bylo to úplně parádní ale, ale vlastně je to, je to, je šílený, no. že jsem zvyklý od jak živa být úplně svobodný jak pták, totálně naštěstí s tou hudbou, vlastně do ní vlítnul v člověk v 19 už se tím živil celou dobu. A tak jsem si na to tak nějak jakoby navik, že u nás v Čechách to zastoupení toho cajzu bylo úplně mistrovský, úplně úžasný. ale když jsme se třeba snažili dělat něco kreativnějšího a pak člověk viděl, jak to naráží na mantinely na korporátu v Německu, vlastně? tak na to jsem fakt neměl časem vlastně moc nervy. A taky se přiznám, že ten pocit jakoby, z odpovědnosti, že ať člověk jde kamkoliv a cítí, že tam může být úžasný obrazy, tak s sebou člověk táhnul celou tu techniku. Protože pak by ho to mrzelo sakra, ale fotka mohla být pro cajze, ale sám jsem spíš takový, že si rád někam vyrazím jenom, jenom, s malinkým dobrým fotákem a, a na lehko. Vždycky jsem byl spíš takový jako na lehko fot, fotograf. Takže jsem si pak říkal, já se vlastně jako často nutím do něčeho, co nejsem já. Tak jsem to trošku ve zlatý kleci jsem si připadal, takže, takže, ale měli pro to pochopení velký, znali mě, věděli, že si to stejně dělám, jak chci, takže všechno, všechno v dobrým a máme spolu pořád parádní vztahy úplně. Ty jsi objížděl i různé výstavy, workshopy, fotografický. Spojoval se to tím, že si sebou rovnou vzal i kytaru a zahrál jsi tam při té příležitosti, nebo jsi to nechával oddělený záměrně? To se stalo málo kdy, ale tak nějak, tak nějak to bylo většinou jakoby, přirozeně oddělený. No. Že není, jako, není, nen, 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 moje taková jako, tendence všechno to, co umím, jako hodit do jednoho pytle. I mě docela bavilo, že bylo spoustu, je spoustu lidí v tom fotosvětě, který vůbec netušilo o nějaký muzice. A já mám po těch letech docela rád, když někde funguje jako za normálního obyčejného kluka, což pořád jsem, <laughs> A nikdo si mě nespojuje s něčím, jako, že bych někde něco v muzice, něco, nebo taky, když jsem, jsme se přestěhovali do Litomyšle z Prahy, tak jsem taky měl rád těch, -tu, tu, chvíli toho, kdy tam nikdo neví vůbec, že jsi nějaký muzikant a můžeš si se, všema vytvářet vztahy jenom na, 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 na té bázi toho obyčejného lidství. No. Tak tam mají slavného rodáka, že o Litomyšle, tak tam jo, jako jo. <laughs> k tomu mají vztah. Nechci malovat čerta na zeď, ale kdyby hořelo, než první kytaru nebo foťák, co by zachraňoval? Asi kytaru, protože foťák, ať, ať může člověk mít sebe lepší foťák, tak pořád je to kus techniky, která se dá vždycky koupit a navíc se dá udělat dobrá fotka, víceméně skoro na cokoliv, když to tak přeženu. Ale prostě um, nemám moc v žádnou velkou sbírku kytary, já jsem měl vždycky rád jenom ty věci, co používám a zbytek šel vždycky pryč, ne nejsem sběratel čemkoliv. A při představě, že by třeba jako hořelo, anebo byla povodeň, že by tam až do toho našeho patra to vystoupilo, tak ty dvě kytary, co mám od Furcha, už leta, jako dár takový jejich fakt mistrovský nástroj z tak jako od dřeva, tak to už vím, že to už bych nikdy nikdy nesehnal, takže dá se říct, že by že by jsem nejdřív čapnul ženu a, a jasmínku země, tak to je a, a, a pak bych ty, tyhle dvě kytary, no. <laughs> A potom ještě musím říct Jaguara, který jsem dostal od Fredrika, od Borbasáka. Takže tak, elektrika taky, musím. ještě? Jo, jo, tak to je, taky, ale, ale, je fakt, že ten můj osobní život, tak pořád hraju na, ty akustiky. No. Co nějaký další vybavení, nějaký komba, zesilovače hlavy, pedály, něco, tak frčíš v tom? toho málo, vůbec to tom nefrčím, vůbec tom nefrčím a vlastně možná, že když člověk tak nějak jako začínal, nebo byl v té polovičce těch zkušeností hudebních, tak mě to bavilo to nějak koumat a řešit, ale jak si pak člověk došel k nějakému svýmu výrazu a co tomu, co tomu může, co s může těm aparátům a tím věcem, tak vlastně pedalboard můj obsahuje vlastně dvě, teď vlastně tři krabice a to mám takhle 20 let vlastně jako jo. a pak mě stačí vlastně jenom jeden kabel a zesilovač, který co nejvěrnější přenáší tu energii jako z prstů. Takže vlastně a aparát mám víceméně jenom jeden, teďka možná budu mít dokonce i druhý aparát mm -hmm. a jeden mám půjčený, takže, takže jak říkám, nerád to sbírám, mám vždycky jenom to, na co hraju. Myslím, že v roce 2016 se minuty vlastně probrali k životu. Dali jste se s Frederikem dohromady. Co byl impuls tady k tomu comebacku, reunionu? No, tak ono to může znít tak zvláštně, ale uh, zároveň to šlo vlastně i, i s životem tak ruku v ruce, že bych nerad chodil po světě s něčím nedořešeným prostě, jo? A čím delší čas od toho, od toho rozchodu všechno bylo, tak člověk viděl, že, že, to nikdy nepramenilo žádný zlý vůle, že to prostě, že... A člověk i s postupem času viděl, že tam je milion věcí, které nás spíš spojovaly, než rozdělovaly. A taky možná, jak člověk stárne, tak mírní svoje, svoje představy o nějakých hranicích a o tomhle. No a jak jsme tenkrát hráli s Honzou Urbancem, tak jsme pak hráli s Adamem Kolerem, vlastně jsme udělali trio, který byl celou dobu akustický. A, ale pak jsme si to chtěli zmášnout elektricky, nebo aspoň elektrická basa a bicí a ne kachon. No a ono to začalo úplně komplezní, vlastně jako jako minuty. A bylo to tak strašně podobné, že, že vlastně přijít s novou kapelou vlastně, kdy, která by zněla jak minuty, ale nebyly to minuty, tak vlastně při tom rozhodování jsem si vlastně říkal, když ono, ty, ty, minuty jsou vlastně moje zapomenuté děti. Tak Takovou kapelu už jsem měl. No no, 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 takže vlastně bylo, takže moc jsem doufal, že a myslím, že kluci to tak nějak docela, co, co jim síly stačily, že to chápali, že že, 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 měli pro mě pochopení v tu chvíli, že to nebylo nic proti ním, protože je mám oba dva moc rád prostě. A říkal jsem kluci, mě to naopak inspirovalo k tomu, že bych se měl podívat, jestli ty minuty nejdou vrátit a pokud to půjde, tak by to asi dávalo větší smysl. Protože takhle by to vypadlo, jako že jsem na minuty zanevřel a udělal jsem si další kapelu. Ale tak jsem to v srdci necítil. Prostě, no. Takže jsem pak jel za Frederikem, podívali jsme se do očí, povídali jsme si s ním, s jeho ženou a jasně to úplně báclo a bylo to úplně přesně tak, že 99,9% všech těch věcí člověk viděl, co nás spojuje a že v, i v těch okolnostech viděl, že jsme tenkrát byli fakt uhraný, unavený a bylo to no, takže takhle. Vy jste ale myslím, že trošičku pozměnili název, už to nebylo mínus pomlčkou, ale začalo se to psát slovem. Mm -hmm. Bylo to tak, že, A to mm -hmm. bylo kvůli vyhledávání na internetu? Jo, jo. jo. to mi napadlo. Jako. <laughs> Protože to vzniklo v době, kdy nikdo neřešil znamínka v Google, že jo, že se ještě nehledalo takhle. Takže to bylo částečně proto a vlastně od té doby je v tom takový trošku chaos, jako jo. což mě zase tak až moc nevadí tím, jak to mám od začátku, jakože na tom názvu, ale vlastně jsou takové momenty, kdy, kdy člověk jako asi to teďka musí koumat trošičku víc, že udržet právě v tom vyhledávání nějaký takový ten mod. Tak a bylo to fakt změna jenom kvůli tomu vyhledávání. No. Vy jste v roce 2019 vydali zatím poslední desku Les, která je ale první v češtině mm. vlastně. Což je jako obrovská změna pro někoho, kdo hraje hudbu, jakou hrajete vy, frázování, akcenty, všecko. Co to pro tebe znamenalo? To je naštěstí byl takový přirozený vývoj. Jak se nedá jak to člověk pozoruje a sám by nesouhlasil s určitýma věcmi, který, který cítil před 15 lety, tak jsem pak najednou cítil a zase to mělo spojitost. Ono, jak jsi říkal o tom focení, pro mě to silné prožití toho, že se narodí do, do, života takovýhle anděl jako naše dcera, tak prostě tak to je formátující prvek úplně ve všem. A já jsem najednou doma seděl a říkal jsem si, co, co já tady budu zpívat, diťách? Teďka najednou, a najednou z celého světa tam bylo nejsilnější, na čem mě nejvíc záleželo, abych vůči určitý dceři byl autentický vlastně. <laughs> mě nezajímalo nic kolem, kdo na to, co řekne a tohle z Tak, a, tak i, jak, jak, člověk jako stárnul, časem chtěl zpívat vlastně věci, když už zpívat nějaký slova, tak aby vlastně to byl víc von. Takže, takže to bylo takový přirozený pro mě a říkal jsem si nejdřív to jen tak jako zkusím a, tak nějak to celé začalo jakoby, se mi spínat. Spíš tam, spíš často do obrazotvornosti, že to, to nemusí být úplně jasný příběh toho všeho. Jsou to často takové moje niterní obrazy, které možná porozumí málo kdo, ale, ale nejenom jsem zjistil, i, i, vlastně ze mě zmizelo takovýto období toho, kdy člověk pořád vlastně cítil jako nejsilnější, nejstěžnější takový ten soul funk, jako jo. Z rokem dohromady, takový ten mix minut, co byl vždycky, ale úplně se mi začaly otvírat vlastně trošičku jiný, jiný obrazy a s tím už ta čeština šla úplně v pohodě. Kdyby to bylo víc takový to soul funkový, taková ta afroamerická muzika, tak tam, tam, to možná naráželo. Ale najednou vznikly trošku jiné formy, jiná melodika, jiný rytmy a s tím to najednou šlo dohromady. Takže, takže když jsem pak zjistil, že, že si zatím můžu stát a že to je v pohodě, tak byl takový přirozený proces, který ovlivnil x věcí ze stran, prostě, no. Z té desky Les vyšel single a klip, nevím, jestli bylo těch klipů víc, ale vím, že byl ten Komár, hmm. což byla docela vlastně hitovka. Máš pocit, že to zafungovalo i v tom, že ti lidi tomu najednou rozuměli, bylo to plně jako srozumitelnější a bylo to větší zájem vlastně po nějaký té pauze? No, já jsem pozoroval vlastně to, takových víc, jakoby, víc takových tendencí od lidí v tom bylo, že někdo, kdo měl minuty za rytě strašně rád, tak jak celý byli, tak to pro ně byl šok. Takže vlastně jsem zaznamenal i to, že takový ty hodně skalní fanoušci, kteří viděli třeba 30 koncertů, 40 koncertů, tak jim to třeba čtvrt roku dalo a potom čtvrtoce bylo pak hezký, že napsali, hele, tak jsem si to rozkodoval, stotožil jsem se s tím a mám to strašně rád. A, a pak tam bylo spoustu lidí, kteří to rovnou vítalo hnedka ve začátku. Ale vlastně já jsem to pozoroval jako děj, protože fakt jsem to nedělal s nějakým záměrem toho kvůli lidem nebo, nebo, nebo co si kdo o tom pomyslí. Jenom to byl takový autentický projev, že spíš se je jednalo o stotožení se sám se sebou a před naší dcerkou. Vlastně to možná bláznivě, ale, ale mě, mě, mě to baví prostě, no. to, to, to největší místo moje bylo v tom kontaktu doma. A tam jsem chtěl být autentický. Ta deska Les vyšla 2019, už jsou to teda tři roky. Co vlastně dělají Minuty teď? Co bude dál? Teďka přemýšlíme, co bude dál, protože je pár nových písniček, ale necítím to. Teďka vlastně vnitřně necítím energii na dělání hnedka další desky. Protože jak se nemohl hrát, tak se vlastně jako dovršilo takové má, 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 má delší tendence toho být pořád v přírodě. A zas nemůžu za to, že prostě v té přírodě a možná i v tom napětí, který člověk v tom prostoru cítí, tak se začala objevat hudba, kterou, kterou cítím úplně spíš tak jako meditativně, filmově, etnicky úplně jinak, než jsem kdykoliv hrál. Objevuje se hudba, kterou se musím úplně nově učit hrát na kytaru, úplně nově zpívat tak je tím člověk tak naplněný, že to cítí jako přirozenou reakci na, to, na tu podivnou dobu, která teďka je. A tak jsme si říkali, i když jsou nějaké nové písničky pro minuty, které máme rádi, tak jsme si říkali, že možná uděláme to, že nás x lidí vlastně jakoby motivovalo k tomu, že by chtěli, udělat, ať, ať, vydáme the best of nějaký, a zase jako jen tak jako pozbírat z desek písničky a to vydat, tak, to, tak to taky necítím. Takže je možný, že spíš dojde k takové fúzi, že se pár těch nových, které jsou teďka jako současný, propletou s našema nejmilejšíma z těch starých desek. A zatím ta vize je taková, může se všechno měnit, že bychom si pozvali zase po té cestě té muziky naše báječní kamarády, úžasní muzikanty jako hosty a natočili to jako, jako živák vlastně. Takový průřez tou tvorbou, až do některých písniček, které na deskách vůbec nejsou, tak to mě přijde být takový jako přirozenější. A i v tom, jak teďka cítím ten výkyv, že jsem opravdu zasekl v tom mysteriózním lese, tak, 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 si říkám, to je možná ideální čas vlastně tohle to udělat. Takže tam cítím, že by to mohlo být fajn. Ale vlastně nedokážu si představit, že bych v tuhle chvíli vzal do ruky zase elektriku nebo začal skládat jako normální písničky. A kluci to chápou, kluci mě znají, vědějí že asi, že potřebují vždycky to dělat tak, jak to cítím. Takže Myslím, že to bude fajn, no. Na závěr taková kuriozitka, já jsem se o tobě dočet, že jsi vlastně zapsán s dalšími v Guinnessově knize rekordů, že se s Polskou účastnil toho, že 1881 kytaristů hrálo Hey Joe od Hendrixe, to byl z nich. <laughs> Jaký to bylo? <laughs> no to je fakt jako, to je fakt úžasný, jako co, to, to, já vůbec, že ten Google je tak geniální, nebo... To všechno nebo, v... se dá najít. Všechno, všechno se to je, najít, za to, taková já, právod, stopa. to je fakt parádní. <laughs> No, tak bylo, jak říkám, to byl takový období, já jsem zároveň, eh, jako mám, mám, paměť takovou, že vlastně cokoliv není úplně důležitý, tak mě úplně mizí, jo. Takže u nás v kapele Frederick ten zase je neuvěřitelná kniha prostě všech pamětí. Takže to, když vidím, co on si pamatuje, že jsme třeba no, v tomhle městě hráli před tolika lety a že ten klub se jmenoval tohle a že tam byl ten a ten, tak já vždycky na něj koukám a říkám, Fred, a to, to je neuvěřitelné. Já to mám úplně v mlze, vůbec jako to neexistovalo. Takže a to dá... Má podobně jako on. No, ale... no, no, no. <laughs> Takže dá se říct, a to proto právě přesně takový lidi mají dělat takové práce jako ty. No. Že já bych se s někým bavil akorát lese a... No a... takže vlastně ty, když jste připomněl, tak zase to, jsem to musel vytáhnout od něka úplně z mlhavých ale bylo to jako senzační, ani jsem to tak nějak necítil, že se zúčastňujeme nějakého světového rekordu nebo něco. To jenom bylo přirozeně navazující, že my jsme v tu dobu hodně v Polsku hráli, opravdu. A, a bylo to, to jako senzační, protože Poláci jako na tu hudbu jsou perfektní prostě a tím, jak i tak nějak jsme cítili, že Poláci nás mají jako rádi, jako národ, a tak jsme se to tam snažili pořád nějak trošku vylepšovat tu naši českou image, že jak se u nás už za to táče, mluvilo o Polácích, tak mě to tam vždycky strašně mrzelo, tak o to víc jsme se snažili být s nimi kamarádi, aby jsme jim ukázali, že, že, že je máme taky moc rádi, no. A takže vlastně my jsme v tu dobu hráli v Polsku na festiákách a všude možně fakt hodně často, takže nějakým způsobem to tak nějak jako přirozeně asi nějak vyšlo, že nás pozvali, ale ani jsem to nevnímal, že se zúčastním nějakýho rekordu. Ale byla to teda jako sranda, jako že vidět celý, celý to náměstí plný kytaristů, tak to je fajn. To jsem měl jednou takovou představu, že kdyby bylo město podle mých představ, takže by se tam třeba platilo trsátkama, chodil, lidi by chodili s kytarama a obchody by měly švihlý názvy a, takže jsem to v tu chvíli to tak vypadalo trošku, no. Nicméně jako tolik lidí, teď to už musí být problém to synchronizovat, protože zvuk se nese nějakou dobu, mm -hmm. tam už musí být nějaká jako latence, nějaký delay vlastně přirozený. Mm -hmm. jak, to, jak to znělo? No já musím říct, že nevím, protože vlastně Aha. když člověk hraje na tom pódiu, tak pak to moc ze spoda jako neslyší, ale asi to bylo fajn. Já myslím, že šlo spíš o tu srandu, ten happening a bylo to teda Díky, že jsi mě to připomněl, protože čím víc o tom mluvíme, tak si to vybavuju, ale ten pohled byl fakt jako senzační, že to město patřilo kytaristům. to byla fakt sranda, no. Já ti moc děkuji za rozhovor, měj se hezky, ahoj. Já taky děkuji, ty se mě taky krásně. Ahoj. Jestli se vám pořád On líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.